Plzeňský kraj vyšel vstříc tisícovkám lidí z Tachovska, kteří dojíždí za prací do sousedního Německa a v současné době se musí prokazovat negativním testem na COVID-19. Na hranicích proto začalo fungovat testovací odběrové centrum. Testovací centrum mobilní vzniklo na přechodu v Rozvadově. Vzniklo tam z toho prostého důvodu, že Tachovsko je poměrně velkou oblastí, kde hodně lidí dojíždí za prací přes hranici a zároveň má stížené možnosti testování s velkou vzdáleností dojezdu do Plzně, do Stoda či do Domažlické nemocnice. Odběrová místa samozřejmě dál fungují i při krajských nemocnicích, kde navíc rozšířili provozní dobu, aby pendleři i ostatní zájemci měli možnost se nechat vyšetřit. Právě v nejvytíženějších časech pak funguje i centrum na Rozvadově. Domluvili jsme se tam v tom prvopočátku na neděli od 8 do 18 hodin a potom na pondělí od 5 do 15 hodin s možností prodloužení této provozní doby. A je to právě z toho důvodu, že každých 48 hodin musí mít lidé test, tak aby než odjedou v pondělí do práce, měli pro ty první dva dny test připravený a mohli do zaměstnání odjet.